aplikace kolektivní viny v nějakém etnickém slova smyslu třeba, to je něco nepřijatelného a hrozného. Na druhou stranu velká část Rusů tleskala Putinově agresivní politice, tleskala Krymu, anexi Krymu. A teď vlastně je i na nich, je to veliký úkol pro ně, nejen pro intelektuály, aby tváří v tvář té hrůze, kterou Putin rozpoutal a která se dotýká i jich samotných, provedli nějakou sebereflexi. Když bych chtěl být trochu patetický, tak bych vyzval nás Evropany, abychom, a teď pozor, bombardovali slovy a informacemi Ruskou federaci, aby tam lidé měli co nejvíc zpráv, co se skutečně děje. Protože ve státní ruské televizi se lže. Státní televize a agentura TAS vlastně chrlí jenom dezinformace a lži, takže je těžké se dozvědět třeba i to, co se Rusů už dotýká, že ruští vojáci na Ukrajině umírají, protože Ukrajinci brání svoji zemi. A pro Rusy to není procházka růžovým sadem, když najednou jsou konfrontováni s tím, že je nikdo nevítá a ani se nikdo psychicky nezhroutil, ale prostě odhodlaně brání svoji vlast. A to včetně akademiků, intelektuálů, umělců. Jeden náš kolega, akademik, kulturolog, slavista, historik, tak je aktuálně ve Lvově jako člen domobrany, pomáhá v nemocnici se zraněnými, jsou připraveni vlastně se vydat brzy na Kyjev, čekají jenom na dozbrojení, to jest od nás, evropských zemí, a jsou připraveni bojovat. Tady bych jenom zmínil věc, kterou bychom neměli pominout, nejen, že je válka proti Ukrajině, ale v podstatě Bělorusko není už suverénní zemí, je v podstatě okupovanou zemí a další gubernií Ruské federace. Putin vnímal rozpad Sovětského svazu a toho impéria ve střední a východní Evropě jako ponížení ruského národa a svoje osobní ponížení. Tak se teď pasoval do role toho hrdiny v uvozovkách, který chce toto ponížení, tuto katastrofu nějak napravit. Ta situace je opravdu velmi vážná, ale nadějí je to, že i v Rusku se probouzejí svobodomyslní Rusové. Ukrajina hrdině bojuje. Ukrajinci a Ukrajinky to prostě nevzdali. A jestli se Putinovi něco nepodařilo, tak Evropa se probouzí.